Vážení televizní diváci, vítám vás u sledování Kobeřických minut. Pojďme se podívat, co se událo v naší obci. Závěrečnou tečkou za kulturními akcemi roku 2023 v knihovně byl koncert nové kobeřické hudební skupiny v Cajku. 5 muzikantů a 2 zpěváci se představili s moderním repertoárem světových skupin a zpěváků. Návštěvníci koncertu se mohli zaposlouchat do lehce funkových skladeb světového repertoáru, které představili muzikanti z Kobeřic a blízkého okolí. Jan Mrovec, Veronika Kociánová, Stanislav a Jan Holíkovi, Petr Lecián a zpěváci Dagmar Baránková společně s Michalem Sněhotou to rozjeli na plný plyn, doslova celé knihovně, která byla zaplněna do posledního místa. Michal Sněhota vtipně uvedl každou skladbu a na úvod představil skupinu i nápad, proč vznikla. Během celého koncertu se mohli posluchači občerstvit punčem a během přestávky byly připraveny jednohubky a perníčky. Na závěr si všichni společně i s posluchači zaspívali známé vánoční písničky a s takto nastolenou vánoční náladou se pomalu vraceli domů. I'm lost in this world that no one can dream. It's not in my mind. Mototým Kobeřice pořádal poslední den v roce 2023 silvestrovskou výjížďku, kterou byla symbolicky zakončená sezóna roku 2023. Necelých 200 příznivců motorek a motorkářů tak vjelo na Silvestra do ulic Hlučínska a sousedního Polska. Dne 31.12.2023 se uskutečnila silvestrovská výjížďka, jejíž tradice sahá až do roku 2000, kdy posledním dnem v roce motorkáři symbolicky zakončí motorkářskou sezónu. Teprve s větší propagací na sociálních sítích a stále větší oblibou motocyklů se z této tradice stala velice oblíbená akce. Podle předchozích ročníků byl start naplánovan na 13. hodinu na čerpací stanici v Kobeřicích.
Zhruba hodinové výšky se zúčastnilo necelých 200 motorkářů nejen z místního okolí, ale také vedlejších krajů. Trasa dlouhá 42 kilometrů vedla Hlučínskem a zavítali jsme i do sousedního Polska. Po návratu bylo pro všechny účastníky připraveno bohaté občerstvení v areálu mototýmu na ulici Olšina Dolní. Děkujeme všem, kteří nás navštívili a přejeme spoustu kilometrů bez nehod v novém roce 2024. Pátek 5. ledna zavítali děti z kobeřických mateřských škol jako tři králové na obecní úřad, aby popřáli zaměstnancům obecního úřadu do nového roku a společně jim zaspívali tříkrálovou koledu. Začátek roku patří v Kobeřicích běhu. V neděli 7. ledna se uskutečnil běžecký závod pod názvem Zimní běh Kobeřicemi. V neděli 7. ledna se uskutečnil v naší obci první běh letošního roku ze série Kobeřice plné běhu s názvem Zimní běh Kobeřicemi. Během letošního běhu panovalo pravé zimní počasí. Přesto sníh a mráz běžce neodradil a tak se na start 35. ročníku veřejného závodu postavilo cirka 100 běžců. Poté, co odstartoval hlavní závod, měli připravenou svou trasu také běžci mladších kategorií. Mládež do 10 let běžela trasu 650 metrů, mládež do 15 běžela trasu o délce 1300 metrů. Trasa zimního běhu vedla ulicemi naší obce, kde si mohli závodníci muži zvolit buď kondiční běh o délce 4,7 nebo vytrvalostní o délce 9,4 km a běžkyně zdolávali trasu o délce 4,7 km. I letošní ročník zimního běhu měl na svém startu zastoupení běžců z naší obce. Celkovým vítězem vytrvalců se stal Vítek David, otec Vlčáci, s časem 34,55, na druhém místě doběhl Kopřiva Petr z Opavy a na třetím místě Buba Michal MK Seitel Ostrava. Vítězem kondičního běhu se stal s časem 19,35 Klímek Petr z Ostravy a na druhém místě Buchta Adam z Kobeřic.
Třetí místo obsadil Radek Vehovský z Kobeřic a z kategorie žen na prvním místě se umístila legerská Hana SSS Vítkovice s časem 20.14. Druhé místo obsadila Mazáčová Martina z Kopřivnice a na třetím místě se umístila Kašná Markéta z Karviné. Ve stacionáři stále probíhá kanisterapie, tentokrát již s novou kanisterapeutkou a pejskem Edim. Denní stacionář Kobeřice stále využívá terapii za pomoci psů neboli kanisterapie, která využívá kontaktu se psem pro zlepšení psychického i fyzického stavu člověka. Stacionář nově navštěvuje kanisterapeutka paní Marie Havlásková se svým pejskem Edim. Společně rozvíjí všechny kanisterapeutické aktivity, jako například relaxační, pohybové, vyhledávací a další, a to vše formou hry. Eddie je zlatý retriever, který je ke kanisterapii veden již od štěněcího věku. Je vnímavý a pozitivně a trpělivě reaguje na děti i starší osoby. Touhle zprávou Kobeřické minuty končí. Za celý kolektiv vám děkuji za pozornost a těším se opět příště na viděnou.